Na tu němčinu paní Frejmanovou vůbec jsem to nechodila právě já. Já teda se vnímám, že paní Frejmanová je velice, byla velice inteligentní žena. No hlavně protože umí německy. A taky protože mi říká, že se někdo, když má v hlavě nějaký podpisové, která jsou Lidkou Hubinovou. Když jsem byla v takovém třídě, Kačenka chtěla, abych už zastupovala, poněvadž Vladimír Iljič Lenin měl narozeniny. Tyhle projevy, pak se kvůli recitovalo, pak se všichni líbali, pak začal běh na 50 minut.